Ahoj, vítám vás na Mobile.cz, vítejte v Miláně a vítejte na akci Samsungu, kde tento výrobce představil tohle. Samsung Galaxy A9, první telefon na světě, který má dohromady 5 foťáků, 4 na zadní straně a jeden na přední. Ne, skutečně, tohle není Photoshop, tohle je reálný telefon, který před nějakými 2 lety by nám přišel úplně absurdní, ale vidíte, máme ho tady, 4 foťáky na zádech. Teďka si říkáte, k čemu asi jsou? Tak to přesně a mnohem víc vám představím v dnešním videu. A to je on, Samsung Galaxy A9 se 4 fotoaparáty na zadní straně. První telefon na světě, který to takto má, a musím říct, že to je opravdu zajímavý pohled. Na druhou stranu, to, že jsou na zadní straně 4 foťáky, dává smysl. Proč? Každý má svoji totiž funkci. Pojďme se na ně postupně podívat. Takže hlavní fotoaparát má 24 megapixelů, světelnost f1.7, optickou stabilizaci a také automatické zaostřování. Díky tomu těmto parametrům dokáže dělat opravdu hezké fotky v noci a jako hlavní kamera je opravdu obstojný. Tak to vypadá záběr skrz hlavní fotoaparát. Pokud se podíváme na fotoaparát širokouhlý, tak to je to, co v Samsungu příliš neznáme. Spíše to mají ostatní výrobci. My se tady přepneme na širokouhlý foťák a vidíte, jak široký záběr to je. Je to 120 stupňů. Na druhou stranu ten foťák má trochu horší parametry. F2.4 světelnost a také mu chybí optická stabilizace. A dokonce mu chybí také automatické zaostřování, protože Samsung předpokládá, že tímto foťákem budete spíše pořizovat krajinky, snímky krajinek a tak podobně, a automatické zaostřování v podstatě nepotřebujete. A co je zajímavé, tak v případě, že s telefonem děláte panorama, tak telefon vždycky používá tento panoramatický širokouhlý foťák. No a třetí foťák potom dělá dvounásobný zoom, to už známe například ze Samsungu Galaxy S9 nebo Note 9 a jedná se o klasický optický zoom. Opět máme foťák s světelností f2.4 a nemá bohužel optickou stabilizaci, ale má automatické zaostřování. No a ptáte se, k čemu je ten čtvrtý foťák? No, to je samozřejmě pro hloubku ostrosti. To znamená, že si můžete potom dělat s telefonem samozřejmě hezké fotky s rozostřeným pozadím, s tím, že potom si s tím můžete různě hrát, tak jak to znáte z dalších Samsungů. Sami jste se tady mohli všimnout, že v aplikaci se opravdu velice snadno přepínáme s jednotlivými foťáky, je to dobře udělané a asi vás nepřekvapí, jak vypadá prostředí samotného foťáku. No a pokud se podíváme na selfie kamerku, ahoj, vidíte, že telefon natáčím Note 9, tak ta má 24 megapixelové rozlišení, to znamená opravdu slušné, velice slušné rozlišení, které asi bude dostačovat každému a má také docela široký záběr. Tolik tedy foťáky, to nejzajímavější, co Galaxy A9 vlastně může nabídnout, ale není to jenom to. Ten telefon je všeobecně velice zajímavý a pojďme se podívat na další věci. Velice dobře se drží, má oblý tvar, takže se opravdu, co se týče designu, povedlo. Já tady mám speciální modrou barvu, kterou Samsung nazývá Lemonade Blue a můžete si všimnout takového zajímavého metalického efektu, který přechází z modré do zelené a možná si říkáte, to už jsem někdy viděl. No jasně, používá to Huawei a Honor ve svých posledních telefonech a vypadá to, že se to opravdu zákazníkům líbí a teďka to na svém telefonu použil poprvé také Samsung. Vězte, že i tato barevná varianta se do Česka dostane a společně s ní se do Česka dostane i tato konzervativní černá, která asi vůbec nikoho neurazí a vypadá opravdu hodně klasicky. U té modré jsou modré i rámečky a ten telefon vypadá velice elegantně, hezky a je to něco trošku jiného. Co se týče další funkcí, tak na přední straně zaujme veliký, opravdu veliký 6,3 palcový displej, který je skutečně rozměrný. Já jsem rád, že Samsung se stále drží své filozofie nedávat sem žádný výřez, to znamená, že tady máme Infinity Display bez výřezu. Dole máme a nahoře máme trochu nějakou bradu, ale to mi zase tak nevadí, protože to není špičková řada S. Displej má Full HD plus rozlišení, což není moc, ale jemnost je stále dostatečná vzhledem k tomu, jakou ten telefon má cenu. A co se týče dalších parametrů, má AMOLED technologii, takže barvy jsou živé, jasné, i já si musím pochválit, takže v tomto ohledu žádný problém. Oproti Galaxy A7, která byla představena docela nedávno, tady máme jednu změnu. Čtečka otisku prstů je naopak zase na zádech a Samsung ji nedal na bok, což by mi přišlo docela užitečné. Ostatně z Galaxy A7 máme tady hnedka vedle
Takže si ji můžeme hnedka porovnat. Vidíte, že A7 se třema foťákama zde má čtečku otisku prstů takhle na pravém boku, což je možná pro někoho praktičtější. Samsung překvapil také velice dobrými parametry vnitřními. Máme zde 128 GB vnitřní paměť, což je opravdu hodně. A také zde máme až 6 GB RAM, což je opravdu solidní výsledek. A Samsung si v ničem nezadá, nebo A9 si v ničem nezadá s vlajkovými loděmi. Samozřejmě paměť můžete dále rozšiřovat pomocí paměťových karet. Samsung potom pro pohon telefonu sáhnul po procesoru střední třídy Snapdragon 660. No a nechybí také schopnost nahrávat 4K video. Co se týče softwaru, tak zde máme Android 8.0, ale samozřejmě update na 9 by měl dorazit. Ale jak víme, tak Samsungu to vždycky trošku víc trvá a asi se musíme spokojit s tím, že ten update dorazí třeba až někdy příští rok. Co se týče volné paměti, tak já vám tady ještě ukážu, že po vybalení z krabičky budete mít 103 GB volného místa, což opravdu musí stačit spoustě lidí. Ještě zmíním kapacitu baterie, 3800 mAh, což je opravdu hodně, a máme tady také samozřejmě USB-C, skrze které podporuje Samsung rychlé nabíjení. Bohužel ale chybí bezdrátové nabíjení, to zůstává stále výsadou pouze nejvyšší řady Galaxy S a Galaxy Note. Galaxy A9, opravdu hodně zajímavý telefon, 4 foťáky je něco, co tady zatím nebylo, ale není to tak šílené, jak se na první pohled může zdát, ty foťáky mají svůj smysl a jsem rád, že tady máme hlavní i zoom, i širokouhlý foťák, což je přesně to, co většina lidí v reálném životě bude potřebovat a můžete si vybrat, s čím můžete fotit v různých situacích. Pokud se vám Galaxy A9 líbí, tak vězte, že si ji budete moci pořídit v České republice v polovině listopadu, a to za cenovku 14 999 korun v černé a modré barevné variantě. A to je všechno o Galaxy A9 odsud z Milána. Pokud se vám naše videa líbí, tak nám dejte odběr a hlavně klikněte na mobilne.cz, kde naleznete třeba i testovací fotografie z foťáků, galerii a podrobné parametry, takže všechno, co vás zajímá od A9, najdete na webu mobilne.cz a sledujte nás také na Instagramu a dalších sociálních sítích. Díky!